Zdravím všechny lidičky, tady je Dežo a jsme v nové sérii, samozřejmě na novém účtu, teda YouTube účtu samozřejmě. A nebudu hrát tuto hru sám, mám tady s sebou kamaráda. No a zdravím všechny lidičky, které jsi nepozdravil. No, taky by se s námi... Zdravím i za tebe. Tak se jmenuješ třeba, ne? Majky. Majky, OK. No, tak jak už vidíte, tak už jsem tady v menu, co si vytvářím postavu. A si vytvořím nekromancera. A samozřejmě budu... Dezot. Dežot? Tam Debshot. Ne, Debshot, Dežot. Jo, ne, že jim to rozkradeš to železo, kterým tu drží ty stany, jo? Jo, prosím tě. Ty máš starosti. Samozřejmě Majky už má vytvořenou hru, takže se nám jenom připojíme. A můžeme hrát. A vidíte, má druida, já mám nekromanta, takže pokud půjde von Summonera, což je vyvolávač, ne. tak to bude veliká sranda, protože já jdu 100% Summonera. Já mám Summonera rád, nekromancera a to se uvidí, ano. Já pojedu vlkodlaka, tak... to už jsem tu hrál, to tu mám level asi 52 a celkem mě to tu i bavilo. A hlavně, když se mi podaří dostat na čtvrtou schopnost, na třetí schopnost mlácení, což je Fury, tak můžu najednou praštit třeba 5x, 6x a dám stejný damage. Akorát dám ještě bonus, třeba když to mám na první úrovni, dám 2 útoky místo jednoho a dám ještě dvojnásobný damage, což jako je hodně dobrý. Akorát ještě na to dodělat ten level, to bude to nejtěžší. Takže jak asi začneme, že si vememe všechny questy a půjdeme rovnou asi do Den of Evil. No, asi tak, takže co to bylo? Takže já to můžu odklikat. Tak to, mně stačí jenom Akara. Tak, máme... No, já si to odkliknu taky. Mám zadaný první quest a můžeme jít. Samozřejmě, ty mi zabiješ první potvoru a já si vyvolám nekromanta, teda kostlivce. Já jsem nekromant. Já bych to vzal okolo, hele. No, hele, tady už máme zombíky a oni XP celkem dost. To je pravda. Takhle ze začátku. Tak. A už se o to nemusíš, no můžeš se o to starat přece. Budeš sbírat zlaťáky, to by to jde všechno líp stejně. Stejnak ale jo, já budu mlátit. Stejnak všechno, hele, stejnak všechno vyčoru. No tak jo, tak mi potom taky něco dáš, jestli tam něco bude. A když tak, ber to... padá velký prd. Ale, mám brnění, je kvalitní. Super. Ale modrý prsten. Co bude hodit, hele. 3 goldy, jo, ty vole, jsem nejbohatší. Hele, ber to prosím tě okolo toho okraje. Ale přece jenom ta moje taktika je lepší než ta tvoje. Ty někam jdeš, někdy se ztratíš a nevíš co a dál. Jo, většinou se nechám zabít a pak se spawnu ve městě a pak zjistím, že když umřu, tak se ve městě spawnout nemůžu. Já mám druhý level. Tak a já jdu udělat čáry máry. Ale neberte toto jako týrání, počkej. Neberte toto jako týrání přírody. Když si ochočíte vlka, naučíte ho chodit po zadních a necháte ho zabíjet potvory. Neberte to jako to. Tak samozřejmě Majky už je vlkodlák. Ty už máš zase 2 kostlivce, jak tě znám. Ne. Teď už máš i ochočenýho vlka? Ano. Svého vlastního vlkodlaka. No, ale není špatný, ze začátku tak hodně vydržím. To je pravda. Akorát teda jako, že bych rovnou nalít na bala, tak to jako ne. Hele, na bala si dovolím s Lightning Queenou. Můžeme někdy zkusit natočit, ne? Ty si vemeš někoho, koho chceš, já si vemu tu svoji trap asasinu. To je pravda, hele, hůlka, pro mě. Já tomu neříkám trap asasina, ale my to zas nebereme okolo, hele. Ale vem to rovně, měli bychom na to narazit, nevím. Já to chci projít takhle okolo, protože čím víc potvor najdeme, tím lépe. Počkej, takže ty jsi summoner. Jo, takže já budu muset hrát tanka. No, takže já si dodávám věci do života. Když budeme oba dva summoneři, tak jako... Počkej, kde mám vitalitu? Vitalitu si hodím na 30. Ano, to já nebudu summoner, ale. No možná potom jo, že si budu dělat ještě vlky. No tak vlky asi budeš dělat. Můj? Já jsem řekl, kradeš železo, ne zlato. Ale mana. To se bude hodit. Sice nevím na co, ale... No, okay. Zatím ještě budu něco zabíjet?
Tak já mám další level. A já si budu dávat teďka skill, kterýmu se říká Lycanthropy, což mi zvýší maximální životy a procentu a, ne, a ještě mi přidá nějakou dobu, kdy můžu být přeměněný. Takže teďka můžu být přeměněný 80 sekund a když tomu mám Lycanthropy, tak můžu být 120 sekund, což jsou 2 minuty. Hele, toto je mnohem lepší. Co? To si vezmu. No. Tam je ta poison. Já mám čepičku a ty ne. Já mám lepší hůlku. Hned ty mám lepší, čekaj, já si vyčeruju znova. Taky oproti mě máš hůlku, protože já mám klacek. Ale zap to. Nejde se brát mana potion, no proto. Tak samozřejmě. Ano. Light mana. A chtěl by to dneska, bych rád aspoň zkusil dodělat ten. Kdo by se divil, co to tady mám za spell, tak za prvý mám to z hůlky a za druhý jsou to takové zuby. Střílím takové zuby, ano. Zubař. Ne, nejsem zubař. Jinak kdo hrajete League of Legends, tak asi pochopíte, proč já říkám Rengarovi zubař. Já myslím zubař, tyjo. Ale prohledávej takový ty... Ale prohledávej ty kamínky, takový ty skrytý, tam většinou bývají dobré věci. Já jsem teďka běžel skoro po vodě. Skill Shrine. Skill Shrine, nechceš mi ho nechat? Už ho mám nad hlavou. Aha, tak nic. Já mám zase stamina Shrine. No, jo, hele, tady je taky. Kill the fucking zombie, kill the fucking zombie. Co pak je tady toto? Tady byl asi ten Skill Shrine. Jo, tady je další ten movement. Pokud nevíte, co hledáme, tak hledáme podzemí. Protože tam pokud znáte Diablo, tak samozřejmě víte, co hledáme, ale pro ty, co to neznají, tak hledáme podzemí, protože tam je první quest. Musíme najít v denu, tak musíme najít podzemí a tam všechny zabít, všechny potvorky. Já to říkám dost zjednodušeně. Jo, ale tady je Flavie, takže tady už jsou Cold Plains. Tam ještě nechceme. Ano, Cold Plains a ne Coldplay. Coldplay, zase zajdu pro portál. No, já bych potom mohl taky, asi to ještě nesekám zombíky. S jenom zkažený maso jako nemusíš tam chodit, já tiž tak tam hodím port. Jo no, no ale když už si ho našel? Já si to vemu taky. Tak. Dobrý, už mám maximum 24 many. Já tam mám ty zuby. Tak to si změním, protože to nemá moc damage. Když ono to asi taky ne. Mlátit hůlkou to asi není zrovna nějak moc perfektní. No já teda škrábu, nevím jak ty. No, já tady mlátím hůlkou. Jinak, měli jsme původně v plánu, kdo znáte Menta a Gamera, jsme měli v plánu vydávat ty videa střídavě, jako to vydávají oni, ale je tu jeden problém. Můj Fraps, který tu mám, tak nenahrává zvuky ze Skypeu a z těchto komunikačních programů, ale jenom můj hlas a prostě to, co tu mám přehrávat na počítači. Nebo prostě co zaznamenává můj mikrofon. Ale co zaznamenává počítač, tak to prostě nejde. Takže kdybyste pro mě měli nějakou radu, tak to určitě napište do komentáře, za každou odpověď budu rád. No, hlavně doufám, že budou diváci. Snad jo. Však se na to někdo... Snad se na to někdo koukne. Snad jo, no. Máš tu Skill Shrine, už to byl. Chceš stamina potion? No, hodil by se, protože tady máš na zemi, jsem ti hodil. Vrať se. Já myslím, že tady ještě stamina shrine, takže... No, já mám 2 stamina potiony, takže... Tady by měl být někde ten Den of Evil už. Já už ho mám. Už máš? Super, jo, tak já tady jenom dovraždím ty potvorky, co jsem tu našel. Jo, tak jdeš? Jo, já toto jenom... Já se tady vyhealuju. Nějak toto povraždím. Tak. No, já se budu muset hlídat čas, tyjo. Abych nenahrával moc dlouho, jinak bych samozřejmě musel něco provést, ale asi pošlu tu SMS-ku. To je hezké. Kombat. To chci. Ne, samozřejmě, že ne. Low quality. Já dám šamana na ránu. Neznáš? Tak se koukni. Neznám, já jsem na tom nebyl tak dlouho.
Javelin. Javelin nechci. Já ho chci. Všechno To je jak- čerkujem. No, Jediné, co chci, tak je identifikační dílula. toto nechci. Ahoj. Čoruj ty mrtvoly. Jo, já na ně úplně zapomínám. Takže tuto Crude Letter Armor, počkej, co já mám za blbosti. Love quality. Ale hoď mi a nějaký armor. Počkej, já mám armor. Tak nic. Tak se vem tohle, víš, ti to nedám, protože víc toho nemám. Ledra? No, je to stejně horší než to, co mám. Ty jo, hele, tady je zásobára na šamanu. Jo, tak to tam Tady povraží. odsaď jsem viděl 3. Ježišmarja, tady je Gargantuanu, nebo jak se jmenuje, Gargantuan. 4 Gargantuanové. Já si to zabijem šamany. Hele, heal shrine. Proč ode mě všichni utíkají, nevíš? Nevím. Hele, nový level. Si dáme další likantropy. Mi schází ještě jedna potvora, nebo 2, abych měl další Zas. level. Snad to bude tady z toho zomba, co tady je poslední. Cípni. Jo, dobrý. Já tady zabijem ty camprdlíky. Další Tak level. je to další šaman. WTF, kde je? WTF? To ze mě udělej jelení ocas, já nevím kde je. Jelení ocas. Large charm, hele já už mám charm. Máš charmík, jo? Já bych si mohl vzít ten prstínek, co? A amulet. Co? Já mám jeden identifikační svitek. No, jeden fitness jsem si prstínek na 8 staniny. Je super. Když tak hledej ty foleny, nebo jak se jim nadává. Říkám flitz, tak. Ale, Já mu- jeden fyzikační svitek, ten přesně potřebuju. Vole, já to nechám válet. Hele, fire resist. Ale bodky. Moje bodky. Toto můžu vychlastat, toto taky můžu vychlastat. Můžete si myslet, co chcete, ale já to prostě vychlastám. Jsem tady takový ožrala. Bochmelko. Vychlastáme to všechno, tak. Já už si to Lebe. zajdu na kosíka, měl by to teda být. Počkej na mě. Nepočkám. Chci, abys Počkej. přišel a viděl jenom, jaký jsem machar, že jsem zabil bose a ty jsi to ani nebyl. No. A víš to, že jsi tady nechal prstínek? Mám u sebe. No, já No, mám tak takhle se z 2. Pospěš si, boss už je mrtvej. No tak to počkej, měl si počkat na mě. Nepočkám, uvidíš jenom mrtvolku, ty stačí. Maria. Asi pozbírám všechno, ať... Ale dvoje rukavice modrý ti můžu nějaký dát potom. Di. Prostě všechno. Myslete si, co chcete? Ano, jsem blázen, ano, jsem retard, ale beru si všechno. Čorka buznič. Off identify. Nečoruj ty identifikační svědky, já to potřebuju. Já taky. Já nemám žádnej. Aha, tak to si dobrý. 2 Šamani! Za toho šamana. Šamánana. Umíráš, chácha. Ani ne. Ty máš Tak mám těch elíků. skoro půlku hápek. Za chvíli mám plno. Quest. Ježiš, já jsem si bral arrows. Chytej šípy, tebe se budou hodit. Já nechci šípy. Vypíchneš Koskovi oči, aby nic neviděl. Konec. Už? Ano. To myslím, že projdeme portálem. Jo, si vyčeroval. Tak a teďka musíme zajít za Akarou a měli bychom mít hotový první quest. Budu tam rychlejš. Kdo neví, kdo je Akara, tak to je tato čarodějka. Tak quest completed. Tak, teď Teďka druhý zajdeme quest. za Cashou a půjdeme do Burial Grounds, kde musíme zabít Raven. Ano, musíme, tato ženská. Kolik má, můžu se zeptat, Dežo, kolik máš těch identifikátorů? Žádnej. A máš nějaký rukavice? Rukavice? Rukavice mám na sobě. A normální nebo kouzelný? Nejhorší, co se asi dají sehnat. Aha. To znamená, že já si vemu. Boty to samý, ty jo. Takže já si vemu tu ty. No a tady máš ty epicky super silný modrý rukavice. Oho, Ještě jedny to bude rukavice. lepší než to, co jsem měl. No to víš. Hned je to lepší. Fast attack speed, tady máš ještě sekírku. Opravovat to nemusíme. No, i když já si to vemu, aspoň to prodám. I když teda za jeden velký prd. Aspoň něco z toho bude. Prodáme tyto věcičky.
prodáme, ať máme penízky. Teď Když to nic nedává. nakoupíme knížtičky. To bych chtělo... Já mám takovou chuť si přendat peníze z jiný postavy. Ne, žádný podvádění. A jo. Repair all equipment 19 a to prodám. Jo, to jsem... Aha, to je zajímavý. To prodáme. Já mám 200, já mám 200. Já mám 1000, haha. Oh my god. No to nemusíme mít, už mám 2000, hele. Defense 12, defense 11, že bych si něco koupil, že bych byl až tak zoufalý. No, já mám 2600, hele. Hele, tady je pásek. Toto můžeme... Ne, to nebudu prodávat. Toto si taky nechám, klíčky si nechám. Žijou ti všichni kostíci? Já nevím, asi nevím. Se to nekontroloval. Tak si to zkontroluj. Jo, žijou. Zkusíme souboj? Jo, rovno takhle, víš to, že je to až asi od 9. levelu? Cože? No, nemůžeme hned. Aha, já to dávám všechno do Vitality, nevíš proč? Od 9. levelu to je. Kolik máš životů? Já mám 49. Já 89. A money? Money mám 31. Já mám 26. Ale jako mě to vystačí na ty dvě přeměny. Armor, výpound, kdybych si koupil nějakou... Ne, na to nemáme, jak bych to řekl. No, radši nic nebudu říkat a nakoupíme nějaký identifikační svitky. Já si jeden koupím a zkusím si identifikovat prstínek, tak co pak tam máme? Jsme jich nakoupili nějak moc? Tak já ti něco ukážu. Obchoduješ? To je od 6. levelu. Ale, tuhle tu kravinu prodám za litr. No tak jasně, já takovýhle věci prodávám za litr a půl. No, prodát a koupíme si rovnou knížky. Yes. A potřebuji... To jsem to chtěl. Jo, toto jsem rozhodoval. Mám dát, či nemám? Ale ano, dáme. Tak už mám čarmík na 2 defenze. Dáme Rice Skeleton, ať máme nějaké ty skeletonky. Myslím, že 3 bohatě stačí. Víc jich nepotřebuje. Tak na co? Stačí toto, tak proč ne? Tak máme 5 identifikačních a 6 teleportačních, to nám nějakou dobu vystačí. Doprava, a já myslím, že bychom to mohli ukončit. Asi, když je to... Máme hotovou první misi a ta hra není zrovna 5... Když to tak plásnu 5 minut. No, myslím, že takhle z začátku to budeme brát po jednom questu, že ano? No, tak můžem. Já se těším, až uděláme dědulu, protože konečně si nebudu muset připlácet za nějakou pitomou identifikaci a přijdu k dědulovi a ten mi to udělá zadarmo. No, tak já myslím, že bychom se mohli rozloučit, takže pojď tady k truhličce a... Ahoj. Zdravím a loučím se všemi lidičkami, kterých si ty nepozdravil ani se s nimi nerozloučil. Jo, tak to máš blbý. Zdárec.